Magnifik. Dobrý den. Co to? Magnifikan. On vykraftil sekerku kamenou. Víš co, Minecraft. Minecraft nemá logiku, jako na to potřebuješ švanu nebo něco aspoň. Mám luk. Tady. Co prčet? Tohle silný odvar. Mortal Kombat. Já tohle nedávám. To není normální. Sorač. Co tady jako děláte? Jak si to představujete? Co tady takhle ničit? Nemůžu v lese poslouchat hudbu. Ne, rušíš, ještě vypadni odsaď. Sáhni. Co si tady ničíš strom? Tady, ukáž do toho stromu. Sáhni pryč, vypadni z lesa. A co tady posloucháš hudbu? Co rušíš zvěř? Cože? Co tady děláte jako? Co tady děláte? Tam je scéna. Vy jste mám hlasové. Hele. Tady nikdo ani babka, to není normální. Eat hippopotamus. Sara se bojí mluvit ve videu, chápete to lidi? Saifi, chápeš to? Ne, já hraju jenom Minecraft. Sajfítku, co pak? A ty tam mladí do toho stromu a ty tam poslouchej tu hudbu a já si řeknu, co se to tam děje, kdo tam pouští tu hudbu a budu se tam jako podívat. Sajfítek obtěžuje stromy. Přijďte se na nás podívat, tady bydlíme, jo. No, tady ta televize nám jaksi nefunguje. Jo. Pan, mít psa? Ano, psa. Jestli já mít psa? Aha. Pes tady, steak, psa. Tady dole. Kolik? Zadarmo. Zadarmo. To nebýt pes. Tady steak psa. Pečený psa, steak psa. Tady, pán zkusit. Ne. Fake. Ty jsi to fakt udělal, ty jsi tam fakt skočil, jsi si toho vědom. Ano. Nyní můžu odjít do ráje hovařů. Jak chcete, ale je to vaše chyba, jestli budete mít Pohni. Už můžu? Jo, dělej. To je moc. Chcete zalejt, že jo? Zalejte. Saifi zemědělec. Povolení. Ale povolení nemáš. Tak co děláš? Cože? No. Vy nepoznáte, co je pampeliška. Tohle je pabeliška, to Saifi je měl plebe. tu kytku utrhnout. Nevá. Den to znova. Ty jsi tu kytku měl utrhnout a já tě pak sešvihám. Poslouchám takovýhle blbosti. Pampeliška žlutá. Ukázala jsem si poslouchat mý oblíbený hůlání bezdomovce. Tak hrozně dohrálo hůlání. Lizata. Nějaký samostatný. Saifi to si zandal na pána jako.